Jo. Ještě nehry. Sedí. Nechte, vydržte, čekejte na 5 vrcholí. Tady? Já můžem. Gong! Kohoutek a slepička šli do luxusní restaurace k 10. výročí svatby. Objednali si jídlo a jako předkrmem donesli kaviár. Slepičce bílý a kohoutkovi červený. Slepička chtěla navodit romantickou atmosféru a tak dala kohoutkovi půlku svého kaviáru. Kohoutek ale na to moc nebyl, byl toho starý metelán a tak svůj kaviár snědl sám a začal se dusit. Slepičko Vadu. běžela do kuchyně pro vodu. Nedám ti vodu, leda, když mi doneseš od švadlenky šátek na vlasy, aby mi konečně nepadaly vlasy do jídla. Slepička běžela ke švadlaně. Nedám ten šátek. Nejdříve mi zařiď zvýhodnění tarif u T-Mobile. Slepička běžela do T-Mobile. Nedám ti zvýhodnění tarif. Pro švadlenu, dokud mi nedoneseš dvoudrátový procesor očetce. Slepička běžela za ševcem. Nedám ti dvoudrátový procesor, dokud mi nepřineseš bílo mléko od krávy. Běžela ke krávi. Nedám ti mlíko. Dokud mi nedoneseš trávu. Jako, porada. jakože. Dokud nebudu čerstvou mléko. Dokud mi nedoneseš trávu. A kravička říkala, nedám ti mléko, dokud mi nezařídíš u ředitele chemičky, aby přestal vypouštět na louku ty chemické sračky. To je tam tak vyrovnaný. Jsem říkal, že tak rada. Tak je brutálné. Ředitel měl ale dobré srdce a tak investoval do moderní technologie a na louku přestal vypouštět ty chemické sračky. To je z fondu Evropské unie. Slepička běžela na louku. Ta jí dala trávu pro krávu. Kráva dala biomléko pro ševce. Švec dal dvoujádrový procesor pro T-Mobile. T-Mobile dal švadleně zvýhodněný tarif. Švadlena dala šátek kuchařce pro kuchařku, aby ty vlasy konečně nepadaly do jídla. A kuchařka konečně dala slepičce vodu. Slepička nalila kohoutkovi vodu do krku a kohoutkovi sklouzl kaviár z krku. Do žaludku vyskočil, objal slepičku. Děkuju. A je to si. A vzali na dovolenou na Bahamy jako výraz díku a už nikdy nejedl kaviár. Dobrý! Výborné, všechny pohádky byly úplně fantastické.